Ukaž. A jedeš? Marťo, hačí. Tam je ten herb. Já chci, aby jel se ten herb. Mě si nedopojde po prdeli. Nevím, to zkus. Počkej, Marťo, já ti jdu naproti. Chceš jít ještě, Marťo? Yes. Na kamerku. Budeš držet v ruce? Dívej. Musíš držet, no a jedem, jo? Jede. Dobré to bylo. A i mámu natočil. Stala se nehoda, Marťo. Murder. Stávej honem, stávej. SpongeBob. Ty už jsi úplně mokrý, ty slone. Marťo, je to sranda. Pozor, to je do té tyčky, otoč ho. Dáš branku? Stávej, stávej! Poslední jízda. Pozor na tu tyč, nasměruj ho do té bránky. Ježiši. Já schválně. Stávej, stávej. Stávej, slone. Jsi úplně mokrý, Marťo. Hačí, pojď sem. Stůj. Doufejme, že to nebyl letos poslední sníh, Marťo, že? Stále si přejeme, aby byly zasněžené i Vánoce. Štěstí svatý, pokoj, zdraví, děkujeme vám.